Dobrý den, vítám vás u našeho historicky prvního podcastu, do kterého jsem si pozval váženého hosta, pana Leonida Křížka. Děkuji za pozvání. No, my děkujeme, že jsi přijal pozvání a já tě v krátkosti představím. Takže pan Leonid Křížek, vydavatel, překladatel, šermíř a zapomněl jsem... No, taky trochu spisovatel. Takže spisovatel, protože trošku, já vím, že se zatím trošku skrývá hned několik titulů, možná se k ním dostane později, ale k té knižní tvorbě se dostaneme v každém případě. Ano. Dovolím si první otázku. Povoluje se. Jak ses dostal k šermu? No, to je legrační příhoda. Já mám dojem, že už se mi někde říkal, ale když tak to vystřihnete, když mi bylo 13 let, tak my jsme na základní škole měli výborného učitele tělocviku a dělali jsme různé disciplíny, gymnastika, dokonce řecko-římský zápas. A já jsem ještě mimo školu závodně jezdil na veslici a na kánoi. Měl jsem podobně sportovně nadaného spolužáka, no a ten se rozhodl, že jsme dobře svalově vybavení, takže budeme dělat co by si stipnul. Zápas? Jsi blízko, vzpírání. No a my jsme přišli do Vinohradské sokolovny, tenkrát se to jmenovalo ČKD Stalingrad v roce 1961 a šli jsme do té vzpírárny a ten šéf nám říká, pánové, nám řekl, co tady děláte? My říkáme, my chceme vzpírat a on řekl, no helejte se, vaše kostra a tělo ještě roste, v současném věku by vás to mohlo poškodit, přijďte za 5 let. To víš, je ti 13 a řeknou ti přijď za 5 let, no to je půlka života. Tak to je dost daleko. No tak jsme odešli zklamaný, kamarád byl vysloveně hodně zklamaný. No a to je ta pointa, vedle řinčely zbraně, vedle v sále a vyšel šermíř v bílém dresu a to byl náš spolužák Jiří Engel a ten říkal, volové, co tady děláte? A my jsme řekli, my jsme šli na vzpírání. No tak pojďte na šerm. No tak já jsem šel na šerm, takhle to vzniklo, bizarní historka a od těch 13 let teda šermuji nepřetržitě. To je fascinující. Já nebudu počítat, kolik to je, protože si myslím, že není úplně na místě rozebírat tvůj věk, ale řekněme, že je to víc než 60 let. Je to víc než 60 let, asi tak. No. Myslím, že to je jedno. Přes 60 let mě to nevadí. Báječný. Já jsem s tebou šermoval, skřížili jsme zbraně, bylo to velmi obohacující, báječný zážitek, krásný. Povedla se mi na tebe flankonáda, kterou v tom středověkém šermu vlastně nemůžete s těmi velkými meči dělat. Že? Ano, no, měl si tam hned několik velice dobrých zásahů. Děkuji. Takže to, co je důležité, nebo to, co já na tom vidím jako přínosné, je to, že věk tady nehraje vůbec žádnou roli. Šerm je jedna z těch disciplín, kde vlastně člověk zraje, že neuvadá. Pokud nechce, pokud je nějakým způsobem aktivní, tak prostě nemusí uvadnout. Určitě to poznáš sám, i když jsi ještě mladík, ale máme třeba ve sportovním klubu Regal, kde teda provozujeme sportovní šerm, tak mám tam kolegu, který mu příští rok bude 90 a ten stále aktivně šermuje sportovní šerm, takže to je úplně šermuje se do smrti. A dokud šermuješ, tak neumřeš. No, takhle já to myslím. To je úplně úžasný. To je prostě radost tohleto vidět. Jaká je tvá zbraň? Přestože jich bude asi několik, tak jaká je ta, kterou ty držíš v ruce nejraději, ta, která tě provází možná nejdýl? Tak my jsme začínali ve sportovním šermu vždycky fleretem a jakmile člověk prostě nějakým způsobem tu disciplínu pochopil nebo se naučil, tak si mohl vybrat další zbraně, to znamená šavly a kord. To jsou 3 sportovní zbraně. No a mě od začátku přitahovala hlavně šavle, takže to je moje hlavní zbraň, moje oblíbená zbraň, i když sportovně jsem šermoval i fleretem, i kordem. Jo? Ale rozhodně šavle. Rozhodně šavle. Já malinko odbočím, protože jako kluk jsem narazil vlastně na úžasnou encyklopedii, tehdy prostě černobílou, kde bylo vlastně snad poprvé strukturální vlastně vývoj celé té šavle od těch raných typů až po ty pozdější. Byla to nějaká encyklopedie zbraní a zbrojí, kterou si dělal. Jsem já napsal. To si napsal, to si sestavil, zkompiloval. Skompiloval, báječná věc.
A já jsem si vlastně říkal, no jak kde ten pan Křížek je, jako kde to vlastně všechno vzali, tady jsou kvanta informací. Jo. A později samozřejmě, když jsme se i poznali, tak já vím, že ty jsi prostě spojený se jménem Barbasety. Ano. Barbasetyho šavle, ono to něco znamená. Pověz nám k tomu, co to vlastně je, k čemu se to váží a co to je. To jméno Barbasety, to je jméno italského mistra šermu Luigi Barbasettiho, který v druhé polovině 19. století byl vynikajícím sportovním šermířem, ale také učitelem vojenského šermu. A on, nechci říct vynalezl, ale on vylepšil metodiku Masaileho a Radaeliho, to byli italští šermířští mistři před ním, a zavedl šerm šavlí vlastně pro armádu, pro vojenskou akademii. A to jeho vylepšení, kromě jiných, vycházelo z toho, že on ten sek šavlí nevedl ze zápěstí, ale z lokte. Takže ten loket to je v tom šermu vrchol kužele, kolem kterého ten šermíř točí tou šavlí, a tomu se říká mulinello, italský mlýnek, a česky pak to bylo přeloženo jako mách. Jo? Prostě roztočíš tu šavli a sekáš. No a ten Barbasetti přijel koncem 19. století do Vídně, kde si založil velice populární šermířský sál, kam samozřejmě chodili hlavně šlechtici, důstojníci, ale i měšťané, kteří měli peníze na ten výcvik šermu. A vlastně on původně vyučoval umění šermu jako pro účely duelů. Když se ten šlechtic nebo prostě kdokoliv dostal do situace, kdy byl vyzván na šerm tou chladnou zbraní, tak díky této průpravě v těch šermířských školách mohl mít šanci na přežití nebo na to, že nebude zraněn. No a ta škola Luigi Barbasettiho byla tak úspěšná, že byl požádán o to, aby šerm šavlí učil na vojenské akademii Rakousko-Uherská, která byla ve vídeňském Novém Městě. A to bylo někdy kolem roku 1895 a on pak vydal tu svoji metodiku jako v knižní podobě v roce 1899. Ku podivu nejdřív vyšla německy, potom teprve italsky a ve 20. letech 20. století vyšla taky v anglickém překladu. No a žáky toho Luigi Barbasettiho v té vojenské akademii byli samozřejmě důstojníci z zemí rakousko-uherské monarchie, to znamená i Češi. A když ta monarchie se rozpadla 1918, tak tito žáci Luigi Barbasettiho potom učili šerm v těch nástupnických zemích a i to, řekněme, nějakým způsobem jako inovovali nebo vylepšovali. Například Maďaři, výborní šermíři. A jedním z těch žáků v té škole Barbasettiho byl nějaký Tvarůžek, který potom vlastně v Brně vydal 1910 šerm šavlí podle Barbasettiho. No a v Československé akademii v vojenské se taky učil šermu šavlí od jednoho z žáků Barbasettiho, později pan plukovník Wagner, s kterým já jsem se potkal v Českém šermířském klubu Riegel někdy v těch svých 14 letech, protože já jsem z ČKD Stalingrad přestoupil do ČŠK Riegel. Neb tam za výlohou byly v pasáži kresby pana plukovníka Wagnera, kterým propagoval šerm, nádherné akvarely z historie šermu. To mě nadchlo. S panem plukovníkem jsme se seznámili. A on byl tak laskav, že mě tu školu Barbasetti učil. Jo, samozřejmě to bylo už asi, když mi bylo už 16, asi to bylo po pár letech. On byl velice laskavý, nedovedl to odmítnout a já jsem teda znal ten český originál toho Tvaruška, takže vždycky jsem mu připomínal, co jsem si tam dočetl. On říkal, jo, to je takhle. A jak jsem mnou měl tu práci, tak si neodpustil občas, když jsem moc zvednul ruku, tak mě seknul takhle do brňavky. Nebo přes zadek. Ale to byly takový jeho humor. No a abych to teda zkrátil, tak potom jsem si přečetl i tu německou metodiku, kde ten Tvarůžek skutečně důrazně z toho vychází a pokud jsem něčemu nerozuměl, tak mám i ten anglický překlad. Takže teoreticky tu školu ovládám a snažím se ji praktikovat, učit to své žáky. Tak já bych jenom doplnil, že tvoje skromnost tady asi není úplně na místě, protože ty to ovládáš samozřejmě velmi dobře a
prakticky učili se od tebe mnozí a Roberta Tvaruška samozřejmě jako je velmi dobře známý, protože on byl CAK mistr šermu armádní. Ano. Ale k tomu panu Wagnerovi, já vím od pamětníku, ty jsi jeden z nich, že to byl moc milý člověk. Já myslím, že historičtí šermíři, kteří prostě se zabývali ať už o 30letou válku nebo o husity, tak na ty práce pana Wagnera buď už narazili, nebo dříve či později musí narazit. To je prostě český fenomén, nádhera. V neposlední řadě on vlastně působil i v rámci toho vojenského historického ústavu, říkám to správně? Ano, on byl mezi válkami on byl dragonský důstojník, že jo, a po válce ještě zůstával v armádě a pracoval jako historický pracovník ve Vojenském historickém muzeu, protože on byl jak amatérský malíř nebo výtvarník nebo umělec, tak amatérský historik. A krátce po válce vydal knihu o husitském vojenském umění, taková malinká knižečka, a v 50. letech vydal ještě se spolupracovníky doktorem Durdíkem a paní Drobnou knihu, která se jmenuje Zbraně, zbroj a zbroje v době husitské a předhusitské. Ano. A to hlavně je příručka jednak pro filmaře, ale také pro historické šermíře. Napsal také takový soupis chladné a sečné a bodné zbraně. To vyšlo v Arti v několika jazykových verzích. Tam je pojednání o chladných zbraních a jsou tam jednotlivé typy zbraní popsané ze sbírek toho vojenského muzea. No a on taky stál u zrodu první skupiny Československého historického šermu Mušketýři a bandité, což byli mý starší kolegové z Českého šermiřského klubu Regal, založeno 1902. Předejdu vtipné otázce, nejsem zakládajícím členem. No a tehdy vznikl nápad popularizovat sportovní šerm ukázkou nějakých historických praktik, což se poprvé předvádělo v roce 1961 a ta skupina pak rozšiřovala svůj repertoár a byla velmi populární, vystupovali na nádvoří Vojenského muzea, což byl Schwarzenberský palác na Hradčanském náměstí. A to byla velmi populární atrakce, ale oni to byli všecko původně sportovní šermíři, takže měli představu o tempu, o vzdálenosti a tak dále. A na tuto skupinu se chodilo dívat mnoho mladých lidí, kteří pak zakládali svoje historické skupiny historického šermu. Takže v Československu v nějakých 70. 80. letech existovaly stovky skupin historického šermu. Byla to jiskřička, která rozžehla požár, který zatím zachvátil celou Evropu. Zachvátil celou Evropu, nejenom Evropu a dneska už i ty zámořské země. Ty si nakousl hned několik věcí. Já bych jenom zdůraznil. Prostě pan Leonid Křížek je přímým žákem pana Wagnera, což vlastně většina lidí neví. To je velká čest, musím říct. Určitě. Určitě někdy v budoucnu bych tě vyspovídal třeba na vzpomínky na něj. My na to dneska nemáme tolik prostoru, ale bude úžasné si o tom popovídat. To znamená, pan Wagner vlastně tebe přímo učil v kombinaci prostě s prací s tou linií vlastně informací přes Roberta Tvaruška a Barbasettiho přímo. Přesně. A to vlastně vede k tomu, co jsi říkal o tom vlastně zrodu přerodu mezi tou dnešní scénikou, kterou vlastně začali nějakým způsobem generovat nebo regenerovat sportovní šermíři. Ale musíme si říct, že v té době, v těch 60. letech a zpětně v době, kdy oni se učili šermovat, tak sportovní šerm nevypadal tak, jak vypadá dneska. To znamená, řada postupů tam byla mnohem blíž tomu ranějšímu pojetí a i pravidla byla odlišná, že jo? Takže bylo to, řekl bych, velice zdravé prostředí, nebo vůbec ta interpretace toho historického byla založena na, řekl bych, docela patrných a stále platných historických základech. Ano. A naštěstí se nám to zachovalo dodnes. Myslím si, že ta scénika, kterou tady v Československu máme, tak je stále dobrá na světové úrovni. Báječné. Co tam máme dál? No, můžu doplnit to, co říkáš, to tak je. Tam je ten fenomén historického šermu, tam potom docházelo k tomu, že řada těch skupin, že neměli průpravu sportovní a že jenom kopírovali různé scény,
které viděli hlavně ve filmu, v televizi nebo třeba i na divadle. A ten scénický šerm zpravidla podání těch skupin nebyl zase tak jako na úrovni, to musím prostě podotknout. A mojí představou vždycky bylo ne nacvičit scénky a tu lépe, tu hůře je předvést na nějakém jevišti, ale naučit se šerm podle dobových manuálů a potom to praktikovat jako volný šerm. Jo? Což nakonec k tomu po letech došli i jiní než já a mám tu čest a potěšení, že to praktikuju tedy taky, že učím podle dobových manuálů jednak tu školu Luigi Barzbazettiho, to znamená, jakmile ty své žáky naučím tu metodiku, oni pak jsou schopní to uplatňovat ve volném šermu. Nebo třeba v duelech, kdyby se k něčemu takovému dostali. To je humor. A dále učím tu školu fleretu podle Angela, což byly ty zbraně, se jmenovaly small sword, čili kordík, velice elegantní rokokové zbraně. Tak tuto metodiku z toho 18. století učím taky. Takže mí žáci jsou potom schopni volně šermovat a jako praktikovat vlastně ten historický šerm tak jako skutečně historicky. Já myslím, že si můžeme dovolit, než se přesuneme k té knižní praxi, malinko rozvinout tady tu myšlenku, protože my jsme v té mnohem ranější fázi šermu, ale je pravdou to, že dnes s pochopením díky rekonstrukci, která proběhla, ten výzkum stále probíhá, ale už nám poskytl docela dobrý vhled, tak já třeba mnohdy vidím, a to je otázka na tebe, já vidím, že některé z těch prvků, ze kterých se šerm skládá, jako písmena, ta forma, ten tvar toho pohybu, toho útoku a tak dál, tak ten je uchopený scénicky velmi dobře, ten je vlastně jako správný, to znamená ten tah, jak to písmeno vypadá a jak zní, tak to je v pořádku. Ale ta skladba, jak jdou ty prvky v některých situacích za sebou, když ti chlapci mnozí, ne všichni, skládají ty choreografie, tak pro mě jako pro šermíře, který vlastně nedělá scéniku, ale prostě je vystaven reálným situacím, kdy dochází k reálnému útoku, já musím reagovat reálným protiútokem nebo nějakou formou obrany, tak vidím, že vlastně ta logika té skladby, těch prvků, tam není. Je to jako by malé dítě blábolilo, zkrátka někdy z těch choreografií mám pocit, a to nejenom scénických, ale mnohých i filmových, třeba domácí nebo zahraniční produkce, že zkrátka za cenu nějaké koukatelnosti nebo atraktivity, skladby toho, jak by to mohlo být pestré, je to na úkor logiky a účinnosti nebo vůbec jako smysluplnosti toho chování, při kterém v šermu dochází. Otázka na tebe. Máš podobné, nebo jak by si to viděl ty ze svojí zkušenosti, třeba zpětně do současnosti? Souhlasíš, nesouhlasíš? Myslím, že to, co jsi řekl, že můžu podepsat, tam musíme si uvědomit ten rozdíl, že scénický šerm je součást nějakého představení, třeba jenom ten šerm je představení, které chce diváka samozřejmě zaujmout, ale také pobavit. Takže pokud bychom dělali na jevišti reálný šerm, tak ten může proběhnout rychle, to znamená, já třeba udělám na tebe pohroz, ty ho vykryješ, sekneš mě a je po mně. Jo? Nebo někdo zvedne ten meč, to jsou na to i takové parodie dělané. Takže divákovi nemůžeš předvést reálný šerm, protože by ho asi nudil a možná by to dopadlo hodně rychle. Pod to se právě podepíšu z druhé strany i já, protože my vlastně nemáme, nebo cílem šermu nejsou dramatizující prostředky, cílem šermu je chování, bezpečné chování, které má sloužit k úspěšnému, bezpečnému vyřešení té dané situace. Ano. Zatímco ta volné umění, prostě nějaké interpretace nám, ta potřebuje tu dramatizaci a ta vlastně mnohdy vede až za logiku. Přesně tak. No, a nejhorší je, když ti mládenci nejsou moc vycvičení, takže pak jsou třeba i nesynchronní, mají nebezpečnou vzdálenost, většinou jsou moc blízko u sebe, ten šerm ztrácí logiku na tom jevišti, tak dále a tak dále. Lepší je to ve filmu, kde se to dá všecko přestříhat nebo natočit znovu, nebo pořád opakovat, až je pan režisér spokojen a tak dále.
Takže ty dramaturgické prostředky, které vlastně jsou podstatné a důležité pro dnešní, řekněme, nebo moderní interpretaci šermu, tak se nemusí vždycky snoubit s tím původním záměrem nebo vlastně s tou hlavní náplní, kdy šerm sleduje ten prvotní záměr, což je vlastně skutečně bezpečná nebo účinná a ochrana, účinný a bezpečný postup práce, který nás má vést k nějakým konkrétním cílům. Souhlasíš? Souhlasím. Rozhodně tam mezi tím scénickým šermem a šermem jako bojové umění samozřejmě velký rozdíl. Že jo? Ten šermíř, který s kolegou předvádí třeba jenom šerm, nemusí to být nějaká divadelní hra, tak ten si dává velký pozor, aby soupeře nezasáhl. Kdežto to, co my učíme jako bojové umění, tam právě je účelem toho soupeře zasáhnout, aniž bych já byl zasažen. Ale pochopitelně to bojové umění, který hlavně, už jak už jsme říkali, hlavně učím Barbazettiho školu a Angelovu školu, šermu kurdíkem 18. století, tak my to potom předvádíme i obecenstvu, ale jako volný šerm, jako bojové umění, takže ty diváci vidí, že skutečně nám jde o to toho soupeře zasáhnout, když on špatně vykryje útok a podobně. A to předvádíme třeba na přehlídce skupiny historického šermu na podzim v Dobřichovicích nebo v Brandýse v květnu na takzvané audienci u císaře. A myslím si, že diváky to stejně baví jako scénický šerm. Já věřím, že ano. Myslím si, že je fascinující, že se toho stále aktivně účastníš, což je perfektní. No, jenom bych tady zdůraznil, že to, co jsme si tady řekli, tak neznamená, že posouvá tady tyhle ty zmíněné disciplíny nebo ty zmíněné způsoby provádění šermu do poloh lepší, horší nebo vyšší, nižší. Naopak já je vnímám jako paralelní. Bylo by vlastně fajn, aby celá ta šermická komunita dokázala mít ten pohled, který třeba máš ty dlouhodobě, protože ty nemáš vlastně žádný problém mezi tou veřejnou interpretací a tím osobním cvičením. To znamená, to bojové umění může být bez problémů volně interpretováno, jenom je asi důležité ho nedesinterpretovat. Zkrátka netvrdit, že něco, co dělám, je něco jiného, než to, co dělám. No, určitě, no. Ale já bych chtěl poznamenat, že to, že my ve škole Ars Dimicatoria učíme šerm jako bojové umění, tak my samozřejmě nejsme jediný. Tady jsou jiné školy, třeba vaše například, nebo Digladior, že jo, který učí několik zbraní a taky pořádají výuková videa a tak dále. A já jsem rád, že po těch letech nezávisle na mě, na mém přání, tohle vyplynulo, že šerm se bude praktikovat jako bojové umění, jo. Což například ve srovnání s zájmem řady šermířů a jiné veřejnosti o asijskou kulturu, kde hodně se u nás praktikuje třeba japonský šerm, umění tasení meče, jaido a tak dále a třeba i jiné sportovní disciplíny, tak tam já vždycky zdůraznu, je to uchvatné, je to zajímavé, je to fascinující kultura, sám jsem zkusil jaido, ale v Evropě nezaostáváme. I naše šermířská a jiná bojová umění jsou srovnatelná. Jo? Takže fascinace cizí kulturou, ano, samozřejmě, ale nezapomínat na domácí evropské bojové tradice. Ano, ano. To tesat do kamene. Tesat do kamene. Opravdu s úctou k těm ostatním kulturám, samozřejmě, jak říkáš, je to atraktivní, ale v žádném případě ta atraktivita toho exotického nezmenšuje hodnotu a i obsah toho domácího, které tady má, a zejména zrovna prostě uprostřed Evropy, tady jako na územích koruny české, zemí koruny české, ta tradice sahá opravdu do hlubokého středověku. Ano. A bylo by asi krátkozraké se toho nějak vzdávat. Ale ono se to neděje. Ono se to neděje. Právě lidé jako ty velmi důstojně reprezentují právě tím, co děláš a jak žiješ, tu cestu samotnou. To znamená, není to jenom ten trénink, ale je to prostě takový nějaký celkový profil toho člověka. No a odehrává se to v celé Evropě. Ano. Kdysi dávno, když se tady začaly rojit ty skupiny historického šermu, tak
panovalo také přesvědčení, jeden z šermířských gurů říkal, tohle nikde ve světě nedělají, to děláme jenom my v Československu. No tak omyl. A dneska samozřejmě existuje nadnárodní evropská organizace HEMA, že jo, historická Historical European Martial Arts, čili společnost evropských historických bojových umění. Hlavně se to týká šermu, takže k tomu došli i jinde, že je úžasné ten šerm provozovat jako bojové umění a studovat a předvádět. Určitě, to pole se rozšířilo a jak říká, že je to radostný pohled, protože ta komunita je přátelská a je zvídavá. Takže ano. Hloubá, bádá a klade otázky do všech koutů tady toho rytířského nebo šermířského umění jako celku. A někdy zpochybňuje slova bájných starců, uvádí na pravou míru. A bádání jde dál, to je úžasné, že tady jako nejsme my staříci a pan Wagner už je po smrti a já už taky brzo dospěju takového stařeckého věku a že jsou tady mladí, kteří to taky přebírají, bádají, šermují a jednou to budou dělat samozřejmě lepší, než tady my. Já věřím, že ten tvůj pohled je sladší než můj, protože a už dneska vidím, že vlastně jak informace, tak třeba i ta tréninková metodika je dneska mnohem lépe zpracovaná. Ty možnosti jsou mnohem širší a já vidím prostě mnoho velmi slibných nebo potenciálních jedinců. Ano. A nejenom jedinců, možná i celých skupin, ano. Kteří jako jsou báječní, prostě mají už dneska dobré výsledky a pokud to tak půjde dál, no tak třeba za 20-30 let se to posune ještě někam, kde asi to ani neumím představit, protože zkrátka... Vy mladí se to ještě dožít. Tak ty se nikam nechystáš, takže budeš dozorovat ještě. Pohodě. Budeš dozorovat ještě dlouho. Ke kordíku, jenom taková drobnost. Moje osobní vnímání kordíku je, a opravně, jestli s tím nesouhlasíš, já vnímám kordík jako vrcholovou zbraň. To znamená to bujení šermu od těch hranějších, prostě těžších zbraní, i k definici té společenské užitečnosti šermu, kdy prostě palné zbraně šermu upozaďují, nicméně on si zachovává svoji velmi důležitou roli v tom společenském uspořádání, vypořádávání se s různými fenomény, což jsou duely, které máme od poměrně raného, z raných prostě písemných záznamů až do toho právě 19. století, nebo i 20. století. Taky se zaduelovalo, nakonec si o tom sám psal v knihách, vrátíme se k tomu. Ale já z titulu šermu nebo té technologie, když víme, že prostě se to v nějaké eskalaci, v nějakých schodech prostě jedna ta zbraň dávala zrod té další a tak dál, tak já ten kordík vnímám jak morfologicky, tedy tvarem zbraně, uspořádáním jílce, délkou a k tomu tou technologií pohybu, to znamená jako biomechanikou, já ho považuji za vrchol. Prostě klasický šerm, to 19. století, je v mých očích vrcholová disciplína, kde se snoubí vlastně všechny ty předchozí zkušenosti a ten kordík je v podstatě jako vrcholově vražednou zbraní do duelu. Ano. Je to tak? Souhlasím. Ten vývoj byl takový, že z meče, kterým bojoval rytíř na koni ve středověku, se stává subtilnější zbraň, to je důstojnický kord, že jo? Ale většinou v těch novějších válkách už ty kavaleristi bojovali šavlí, pokud samozřejmě nepoužívají palné zbraně a tak dále. A z toho důstojnického kordu, který pro toho důstojníka, řekněme, byl trošku těžší na vycházce, tak vzniknul ten kordík, což je, i to slovo je zdrobnělina, z vojenského těžkého kordu se stal kordík. V angličtině je to taky tak, to je sword je meč a small sword je to, co my překládáme mečík a my to překládáme jako kordík, pačte z toho kordu. Souhlasím s tebou, že ta metodika šermu tím kordíkem je skutečně dokonalá. V podstatě i ten šerm fleretem, jako vychází z této, myslím, současný sportovní fleret má kořeny v tom šermu tím kordíkem a byla to zbraň, která byla určená především k duelům, takže ti učitelé, kteří měli ty svoje šermířské školy a učili tuto zbraň,
tak především učili toho člověka v duelu buď to zranit nebo zabít. Je to bodná zbraň, která samozřejmě po krytu může jako odseknout, ale především je to bodná zbraň. A jelikož ti mistři šermu, jako konkrétně ten Angelo nebo i Barbazetti, zjistili, že už koncem 18. století v Anglii duely byly zakázovány, tak oni vymysleli to, že to není umění zabíjet, ale že to je ušlechtilé rytířské umění, kde člověk tříbí svou mysl a své tělo. Takže oni to začali prodávat jako sport. Takhle vznikl šermířský sport z těch duelových škol, kde se říkalo, a taky vás naučíme třeba i tancovat a slušnému chování. No a takže jsme u toho, jak vznikl sportovní šerm. No, mě vždycky fascinuje ta tvoje erudice, v jakých prostě intenzích jsi schopen prostě prolinkovat ty informace, protože máš to pročteno, máš to nastudováno. Já bych možná teď opustil ten prostor šermu, historického šermu, šermu jako bojového umění a vrátím se v otázce do tvých ranějších let a položím dotaz. Jak jsi se dostal k práci na knihách? No, to je dobrá otázka. Rád na ní odpovím. No tak já jsem po maturitě na střední škole mi bylo řečeno, že vzhledem k svému buržoaznímu původu se na žádnou školu nedostanu vysokou, tak ať se tam jako nehlásím. Popravdě řečeno musím přiznat, že taky jsem neměl až tak nejlepší prospěch. Že jo? Ale potom musím říct, že za to vděčím svému otci, který se znal s některými lidmi z tiskárny a ty mu doporučili, ať mě dá na učební obor sazeč, kdy byl otevřen tento učební obor pro maturanty a byl jen 2letý. Jinak to byl 4letý učební obor. No tak jsem se vyučil sazečem, to znamená naučil jsem se jako za Gutenberga, jak se skládají z olověných písmenek řádky a řádky se přidává ještě z toho stránka. No a zažil jsem obrovský vývoj této profese od Gutenberga 15. století. Jsem pak přešel na řádkový sázecí stroj, že jo. Potom začaly přicházet první stroje na fotosazbu a nakonec jsme měli v roce 85 první malý počítač na stole, na kterém jsme dělali sazbu a tak dále. Až to dospělo dneska to řemeslo dneska vypadá tak, že sedí ten sazeč, který mu se neříká sazeč, sedí u počítače, má tam program sázecí, graficky, přepíše text, dá tam obrázky, sám si zlomí časopis, noviny nebo knihu a už mu vyjede víceméně tisková deska pro offsetový tisk knihy. No takže bylo to řemeslo, no a samozřejmě jsem byl od malička velký čtenář a samozřejmě, když jsem se seznámil s panem Wagnerem, tak jsem mu říkal, my tady děláme sportovní šerm, ale jak vypadaly ty zbraně předtím a jak se dřív šermovalo, tak on mě uvedl k té literatuře, tak jsem začal tu literaturu studovat a sbírat, jak mi to bylo možné. A z toho jsem zkompiloval s kolegou Jiřím Kovaříkem ty 3 knihy o historii duelu a šermu. Takže stačí tahle odpověď na tvoji otázku? Stačí. A už toho bylo Ona zároveň totiž vyvolává hnedka další. Ale já si myslím, že jedna otázka za všechny v této chvíli. No. Ty jakožto pan sazeč, co to znamená zlomit knihu? Proč se tomu říká zlomit knihu? Mm-hmm. To je dobrá otázka, rád na ně odpovím. Pokud se to sázelo z jednotlivých písmen, tak se, nebo takhle, ta ruční sazba, to už se dělala hotová stránka. Ale většinou v ruční sazbě už se nesázely knihy písmenko po písmenku, to se jenom už hotová sazba opravovala podle korektury, že jo? A sázelo se na řádkových sázecích strojích, takže vypadávaly kovové řádky nebo z písmoviny a pokud tam měl být zalomen nějaký obrázek, tak ty řádky nemohly být široký stejně jako řádky stránka bez obrázku, tak se musela ta sazba sázet na menší formát a to se představovalo jako takový puzzle, ale ještě k tomu zlomení. Teď jsem se trošku zamotal, když tak to vystřihněte.
na písmenkových sázecích strojích, kde člověk seděl u klávesnice, přepisoval text, vyráběl děrnou pásku a ta děrná páska se potom dala do stroje, který odléval jednotlivá písmena, řadil je do řádek, ale vyšel z toho sloupec třeba metr dlouhý. A to bylo nutné rozlomit. Jo? Čili si odměřil výšku stránky, to si odebral, ta písmena, dal si tam nějaký výplněk, stránkovou číslici, na to třeba živý záhlavy, zavátal s to motouzem a takhle to šlo k tiskařům. Takže to je ten zlom, že z toho dlouhého pásu jednotlivých písmenek a řádek musíš nalámat ty stránky. Tudíž takto se lámou knihy. Tak se lámou. A z jakého materiálu se odlívaly ty řádky, ta písmena? To je písmovina a to je směsice olova, antimonu a cínu. To přesný procentativ, to už jsem zapomněl, ale říká se tomu písmovina. Písmovina. A ještě v době, kdy byly představy, že to olovo je jedovaté, tak ještě v dobách mé mladosti jsme v sazárně fasovali každé ráno mléko, aby jsme se dootravili olov. Pak někdo přišel na to, že ta písmovina není otravná, tak nám mléko přestali dávat. Tak ušetřili. Báječný. Moc děkuju. A teď teda k té tvorbě samotné. Co byla vlastně, pamatuješ si, co byla tvoje první kniha, kterou si zlomil sám, kterou si vlastně zpracoval jako vlastní jako projekt? V tiskárně? Ne. Jako, tvůj projekt. Kdy jsi začal? No, já jsem po převratu jsem si zažádal o tu nakladatelskou licenci a jelikož jsem kromě jiného také se zajímal o francouzskou cizineckou legii, kde jsem řadu legionářů poznal. Nakonec i bratr pana plukovníka Wagnera za druhé světové války sloužil jako velitel roty cizinecké legie v Africe. Takže jsem měl tendenci vydávat ty knihy o cizinecké legii. No a pak jsem se dohodl s panem nakladatelem Egemem, že mám hodně materiálů o legii, tak jsem zkompiloval, to byla moje první kniha, historie francouzské cizinecké legie, což byla někdy v roce 92 nebo tak nějak. A je to nádherná kniha. Děkuji, ty znáš, jo? Já o ní vím, nečetl jsem ji, ale já vím, že ty jsi vlastně v několika případech byl prvním člověkem, který se pustil buď do překladu, anebo do nějakého původního díla, které vlastně předtím nikdo nedotkl. Že vlastně díky tobě ten český literární fond je obohacený, ať už teda o překlady, protože cizojazyčně se k nám některé věci dostaly až po revoluci, a taky o ty původní věci, jestli to byla ona zmíněná třeba encyklopedie a potom řada dalších věcí, kde si, nechci říkat, jako měl to prvenství, ale zkrátka měl si ten nápad, prostě přišlo ti to zajímavé, měl si ten fond těch informací ano. A zrealizoval si to v úspěšném projektu, že to vzniklo a prostě dnes si to lidé můžou koupit a ty knihy prostě existují, což je báječné. Ta encyklopedie zbraní a zbroje ta byla opravdu velmi populární, můžu říct, že to je bestseller. Tam dělal krásné pérové ilustrace můj kamarád Zděda Čech, bohužel zesnulý, a je to kompilace, to je z těch desítek, nebo já nevím, z 20 knih o chladných zbraních, včetně encyklopedií, jak německých, tak samozřejmě anglických, tak to je zkompilováno. Jo? To jsou prostě, jenom jsem udělal hesla podle toho, co jsem si přečetl. No za každou tou perokresbičkou je vlastně studium, nastudování těch reálí, které i ten Zděda Čech, který byl, možná někdo neví, ale on byl heraldik. Ano. Zabýval se heraldikou, vynikající heraldik. Takže on věrně, velmi dobře překresloval vlastně ty původní tvary a ta morfologie. Velmi výmluvné kresby. Ano. A vzniklo vlastně unikátní kompendium, které je podloženo jako reáliemi. Chystám druhé vydání. No tak báječné. Rozšířené, opravené. No. Tak mi drž palce, neb moje pracovní výkonnost věkem klesá. Takže hovoříme o knihách. Já bych se nakrátko vrátil k té první, k té o legionářích, protože tam by mohlo dojít možná k takovému drobné záměně mezi bratry Wagnerovými, protože jedním z nich je Eduard Wagner, autor nám dobře známých prostě ilustrací a historických knih, a následně jeho bratr Otto. Ano. A on měl, jak vlastně to s ním bylo, protože on sloužil cizinecké legii za druhé světové války. Ano. No tak
pan plukovník Wagner, myslím Eduard Wagner, samozřejmě měl vojenskou školu, ale byl o 5 let mladší než jeho bratr Otto a myslím si, a i to sám jako říkal, že jeho starší bratr mu byl vzorem a že tedy šel na vojenskou akademii, i když raději by šel na nějakou akademii výtvarných umění. No a Otto byl teda rozený voják, jak to vím teda od Eduarda, už mládí to byl rváč. Vystudoval vojenskou akademii v Československu a když Československo bylo okupováno 1939, tak odešel do Francie, tam se formovala československá jednotka, s tou pak odešel do Anglie a sloužil u té proslulé československé obrněné brigády, ale on byl důstojník pěchoty a dost se tam nudil, protože to byl jenom výcvik a k boji došlo až za 5 let, že jo, myslím československou obrněnou brigádu. A v té době prezident, francouzský generál de Gaulle vedl v Anglii a v Africe odboj proti Němcům a proti višistické kolaborantské vládě ve Francii a potřeboval, kromě jiných se k němu přidala i cizinecká legie, která sloužila v Africe a on potřeboval důstojníky pro ty jednotky svobodných Francouzů. Jejich součástí byla i cizinecká legie a takže Otto si požádal o to, aby mohl přestoupit k svobodným Francouzům, což původně způsobilo velké problémy, ale to tady nebudu rozebírat. Kdo chce, ať si přečte knihu od Wagnera s cizineckou legií proti Romelovi. Určitě. No a on nakonec sloužil. Jo, a de Gaulle ponechal všem důstojníkům v legii její hodnosti, protože kdo vstoupí do legie, tak jestli je kapitán nebo generál, tak má hodnost legionář, čili prostý vojín. No, takže Otto Wagner jako kapitán sloužil v cizinecké legii celou válku. No a po válce, když měl to od něj přímo, že když vyplňoval dotazníky a tam bylo napsáno, jaká máte vyznamenání, tak napsal 0,5 kila vždycky. No a po válce se znelíbil sovětským poradcům, takže ho vyhodili z armády, dokonce mu zakázali, aby měl doma zbraně, ale on byl vášnivý střelec a lovec, tak se naučil střílet aspoň z luku, pořídil si luk a tak dále. No, zajímavý osud je to v té knize. No, mě tohle fascinuje, protože je tam paralela s tím skotským nebo prostě zkrátka britským vojákem, který prostě použil taky luk. Jo, četl jsem to někde. A dokonce meč snad. Při vylodění prostě luk a meč v Normandii nebo někde. Ano. A teď vlastně populárně v tom filmu Poštmistr, tak tam filmaři vložili té jedné z postav do ruky taky luk. Aha. Takže báječná, zároveň smutná historie Wagnerů. Smutný osud. Bratru Wagnerů. Ano. Ale pojďme teď na ty knihy. Mě osobně zajímá, co tě vlastně vedlo k té nádherné trilogii o duelech, která prostě podle mě vyčnívá v té tvojí práci jednak, protože je to autentická práce, ano. Není to jenom překlad, je to prostě tvůj kompilát, tvoje dílo. Jak jsi k tomu dospěl? Možná prozrať nám trošičku i tu genezi, protože to netrvalo 14 dní. To dílo se formovalo poměrně dost dlouho. A je to prostě úžasná studnice, prostě řady faktů a reálí, které jsou tam zhrnuty. Prozrať nám, kdy to začalo. Tak já jsem samozřejmě v rámci toho šermu a té historie se zabýval a zajímal jsem se samozřejmě o ty duely, že jo. Co to bylo za instituci, jaká byla pravidla. Už v jedné z prvních knih o šermu, kterou jsem viděl, to byl Talhofer, to byly ty manuály pro ordály, pro ty souboje v rámci božích soudů. Tak už to mě zaujalo, co to bylo za instituci, pak jsem si něco o tom přečetl ve slovnících. A vzhledem k tomu, že mě to téma duelu zajímalo a nakonec se pak dali koupit i knihy o tom v angličtině, v němčině, tak to byl můj koníček do té míry, že to mý známí věděli. No a ten nápad udělat takovouhle knihu, s tím přišel můj kamarád Jiří Kovařík, věhlasný to historik, který je hlavně autorem knih o napoleonských válkách, ale nejenom o napoleonských válkách, bere to někde už od Římanu, je to neuvěřitelný psavec, což z mého hlediska nepochopitelné, kde bere tu píli, samozřejmě obrovskou erudici. A on přišel s nápadem, pojďme udělat knihu o historii duelu. Tak to mi vpadnul teda samozřejmě do té mé
nálady nebo do těch mých zájmů se trefil přesně. No a to bylo někdy v roce tak nějak 2005, jestli se nemýlím. No a já se říkal, Jirko, výborný nápad. Jo, Jirka říkal, já udělám ten středověk a antiku středověk, ty pak ty novější doby. A já říkám, hele, a přidáme k tomu ještě historii šermu, pač to s tím souvisí. Tak Jirka zase nadšeně souhlasil. No a tu svoji část měl hotovou prakticky za 3, za 4 roky, možná, jestli řeknu hodně, a spíš ty 4, ne těch 5. A mě to trvalo hrozně dlouho. Mě to trvalo skoro přes 10 let. Jednak ty první 2 díly, tam mám hlavně ten šerm, ne duely, ale ten třetí svazek, ten už jsem napsal sám, protože to už je 19. a 20. století, vlastně až 21. No a to je taky samozřejmě kompilace a to mi právě trvalo dost dlouho. Takže zhruba 10 let potom, co Jirka přišel s tím nápadem, jsme vydali první díl, 2013, 2014 byl druhý a ten třetí 2015, takže pak už jsme to, podařilo se nám to takhle rok po roce vydat. No já jenom k tomu zmíním, že od lidí, u kterých vím, že tu knihu nebo tu trilogii mají, tak byla velmi vřele přijatá. Zejména pro rozsah a hloubku těch informací, které tam jsou. A zvažovala se vlastně anglická verze, která by byla nějakým trošku derivátem, protože takový rozsah prostě jako trilogii je to poměrně nákladné dílo. Je něco, co by si tam třeba změnil zpětně, protože ten výzkum prostě jde pořád dál, nebo dneska víme třeba už i o těch ranějších obdobích informací víc. Já se ptám tak trošku záludně, protože počkám, až co odpovíš. No, takhle, to je vždycky, když člověk na něčem pracuje, tak to prožívá a jakmile to vyjde tiskem, tak vlastně ten autor už je zase někde jinde, už dělá něco jiného. Takže mně teď nenapadá nic, co bych tam mohl změnit. Jo, kdyby se dělalo pokračování nějaké, tak samozřejmě jsou nové události. Ve třetím díle mám popsané všechny olympiády, kdo tam za Československo šermoval, jaké byly výsledky a tak dále. Samozřejmě řada nových filmů, kde jsou duely, tam máme i kapitolu šerm na divadle a ve filmech. Takže Petře, já nevím, co bych tam měnil, teď mě nic nenapadá. Jediná věc, co ti můžu říct, mám takový nápad, je tam i kapitola o duelech žen a o šermu žen, tak tam je řada věcí, které už se tam nedostaly, tak mám takovou vizi, že bych zase zkompiloval jeden svazek, který mám pracovní název Ženy válečnice a dámy duelantky. Takže název napovídá vše, tak mi drž palec, ať to dám dohromady. Doufám. Takže to je moje představa dalšího svazku. Za tou záludnou otázkou totiž je, budu-li mluvit jenom sám za sebe, to, že já bych tam vlastně nic neměnil. Protože v tom, v čem my se orientujeme, tak ten obsah, který ty si tam vložil, tak je vlastně trošku nadčasový v tom, že ty si to prostě položil způsobem, který není třeba měnit. Děkuji. Ale nechci tě škrapat pod bradou. Děkuji. Zkrátka ta trilogie, bych řekl, že je velmi povedená. Opravdu nabitá informacemi. Možná místy se i bude hůř číst, protože je to opoznámkováno, je tam obrázkový aparát, prostě nejde to jakoby jenom jedním dechem. Je to opravdu hutný materiál, který prostě člověka zabaví na určitě víc než nějaký týden. Myslím si, že to je četba spíš na měsíce. A vždycky se k tomu i rád vracím a pročítám si v tom, protože je to zkrátka zajímavé a mnohdy to odpovídá na stejnou věc v různých časových obdobích, má to nějakou hloubku. Co se týká té tvojí knižní tvorby, na čem teď pracuješ? Máš nějaký projekt, kromě žen válečnic? Ano, no tak já se hlavně živím překládáním, že jo? Takže kromě těch kompilací, jako ta Cizinecká legie, Americká občanská válka, Encyklopedie zbraní a zbroje, že jo? A tato úžasná práce, hlavně kvůli taky panu Kovaříkovi, jo? Ta jeho spolupráce je prostě k nezaplacení. Že? Takže já teď jenom překládám, abych se uživil. Jak jsem říkal, práce už mi jde pomaleji a mám tu vizi tady ty ženy bojovnice a duelantky, takže zatím shromažďuji ty materiály, kompiluju, co všecko se o tom dá jako najít a
momentálně žádnou jinou vizi nebo žádný jiný námět na svou knihu nemám. No ještě je tady teda ten ledoborec Krasin, že jo. Takže já jsem kdysi před lety byl pozván jako novinář na 2měsíční plavbu na ledoborci Krasin a o tom chci napsat takovou knížku o historii toho ledoborce, neb zachraňoval toho našeho vědce Běhounka ve výpravě generála Nobileho. No a dát tam ten svůj deníček, popsat historii toho Krasinu, pač ta byla pohnutá i v posledních letech, kde ho chtěli v Rusku prodat někam na šrot nebo zašantročit. Potom je taková brožurka ruská, kterou mám, ale to možná do tohle pořadu nepatří. Jo, takže budeme se těšit. Já věřím, tohle vystřejněte. Jo. Bude to Tady jsme od Šermu, jsme u ledoborce a to už je příliš velký oslý můstek. Jsme u knih, jsme u tvojí knižní tvorby. Takže to jsou přinejmenším 2 velmi pěkné projekty, které budou stačí, tvoje osobní, nejenom překlady. Jo. Když se vrátím k tomu Šermu, asi položím, ta otázka bude jistě fádní. Dokázal by si v několika prostě bodech třeba shrnout, nebo v kolika bodech se rozhodneš, v čem tě Šerm obohatil? Nebo je-li to tak, co ti Šerm dal a co ti případně vzal? Vzal-li ti něco? To je dobrá otázka, děkuji ti za ní. No, určitě mě Šerm obohatil. Už samotné to poznání lidí, jako byl pan plukovník Wagner, tak to je něco, že jo? Plus přes jeho bráchu ty cizinský legionáři, takže to samo o sobě obohacení. Poznání historie, výborní lidé, i kteří nemají známé jméno, tak v tom Šermu prostě jsem potkal mnoho úžasných lidí, že jo? Je to taky sportovní zážitek. A ten Šerm tě naučí, jednak člověk získá po těch letech postřeh, jo, takže i v okamžicích, kdy jako nemyslím na to, že bych měl reagovat nějak rychle, tak ty reakce, to snad je dokázaný i vědecky, že nejrychlejší reakce ve sportu jsou v Šermu. Jo. Takže to je jedno z těch obohacení. Druhý je, že tě naučí ovládat svoje nervy, jo, protože když je člověk má to sportovní utkání, má ten volný Šerm, tak samozřejmě komu tečou nervy a kdo chce za každou cenu vyhrát, tak má nevýhodu proti tomu soupeři. To jsme viděli i letos nebo tento měsíc na olympiádě, kde naše kordové družstvo dosáhlo bronzové medaile, což je fenomenální úspěch. A tam bylo vidět, jak třeba v soubojích s těmi Italii, těm tekly nervy, jo, a ty naši šermíři zachovali chladnou hlavu a prostě naprosto skvělým způsobem je převálcovali i psychicky. Že jo? Tak to je jenom poznámka na okraj. Mimochodem české kordové družstvo porazilo družstvo Francie a Itálie, což jsou nejlepší šermíři na světě. U nás až po Češích. No to teď chci říct. U nás je 2200 šermířů a praktikujících sportovní šerm. Ve Francii je jich 100 000. A tenhle stát, ty šermíře tohoto státu naši kluci porazili, takže gratulace. Takže děkujeme našemu olympijskému družstvu. Určitě, no. No a vlastně všem, celé přípravě a sportovním šermířům. Všem šermířům. Krása. Zase, myslíš si, že by šlo říct, že by ti Šerm něco vzal? To nemůžu říct. Mně nic nenapadá. Jedině mi dal úžasné zážitky a to, že pořád teď už, když to učím, tak najednou zjišťuji, že umím ty metodiky, které učím a najednou mě napadají nové věci. Jo? Čili možná jsem se kdysi učil, bylo to zasunuté a najednou mi přijde nějaká akce, tohle jsem vlastně ještě neučil, tak to předvádím. Tak to je zážitek sám o sobě, že pořád se vlastně i já učím něco nového, nebo přijde na planč takzvaný naturalista, to znamená člověk, který se neučil šermovat a najednou dělá věci, na které šermíř není zvyklý, že jo? Protože my umíme oba stejnou školu nebo s tím sportovním šavlistou, tak já vím, co od něj můžu čekat. On může být rychlejší, lepší a tak dále, jo? Ale neudělá něco, já neznám. Kdežto ten naturalista najednou udělá něco, co by člověk řekl, to je úplná kravina a dá ti ten zásah. Takže i
po téhle stránce se člověk jako učí. Neustále Nenapadá mi nic, co by mi Šerm psal. To je báječné. To je skvělé, protože z tvých úst to má hodnotu. No, ty stále pokračuješ ve svém tréninku? Ano. Několikrát týdně, minimálně jednou a víckrát? No, v úterý mám sportovní šerm, kde už jsem jako aprobovaný trenér šermu sportovního, ale už jsem na to stát. Dneska přece jenom ta metodika je trošičku jinačí, také je to rychlejší. Nepřipadám si pomalý, ale jsou tam v Rýglu dobří trenéři a prostě už tam pro mě není to místo. Ale učím na té škole toho klasického šermu, škola Ars Dimikatoria, kde právě učím školu Barbazety a toho Angela. Takže to mám v úterý, mám sportovní a ve středu mám ten klasický. Super. Tak já přeju, aby to nemělo konce. Doufám, že ne. Moc krát děkuji za tvůj čas, že jsi nás navštívil. Bylo to nádherné, obohacující. Budu se těšit. Třeba nám z toho vznikne seriál. Já děkuji za pozvání, za tvoje inteligentní otázky, na které se dobře odpovídalo. No a byl to úžasný zážitek. Děkuji moc. My děkujeme. A také štábu tedy. Tak, děkujeme. Naschledanou. No, Petře, já myslím, že jsi to vedl dobře. Já se spokojen.